jste svými hlasy poslali do semifinále kapelu Braigl. Pánové, já vás tady vítám, ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj, Mabi, ahoj taky. Tak vy jste poprvé u nás v televizi, pojďme našim divákům představit vaši kapelu. Kdo se toho ujme? Johnny, ujmeš? Ne, já se to ujmu. Takže kapela Braigl z Hnusného Ústí u Labe. Tady tlustý zpěvák John. Hi everybody. Ahoj. Kája, kytarista. Ahoj. Bubeník Čau. Kosimir. A tady máme herce z našeho klipu Rebel Máca. Čau. Ještě si zapomněl na sebe? Jo, já jsem Jerry, čau. A ještě máme jednoho člena, který tady teďka nemůže být, protože včera odletěl zpátky do Kanady. Jmenuje se Mitch, je z Kanady a já bych ho chtěl tímto pozdravit. Hey Mitch, it's okay to be gay. Ty vole, to bylo dobrý. Tak tohle je kapela Braigl. Pánové, jak byste popsali svoji tvorbu? Jaký styl hrajete a co vás třeba ovlivňuje za kapely? My hrajeme takový jako svižný rock, rychlej rock. Říkáme tomu punk. No a my máme takový speciální označení pro tu naši muziku Punk Vlnola Rebels, a to proto, že zkoušíme ve staré továrně Vlnola, takže jsme Punk Vlnola Rebels. Super. Vy máte na svém kontě už 2 desky, já jsem si tady vzal tahák na to, protože bych si to asi nezapamatoval. První se jmenovala V pořádku, Brambory jsou v řádku, ty kluku od pluku, říkám to správně. Perfektně. A až dosloužím chci do Braiglu. Kdo vymýšlí ty názvy a proč jsou tak dlouhé? No, To myslí tady Kosák. takhle, já bych jenom k tomu něco chtěl říct. Jo. Ten druhý název tady vedem o to, kdo to vymyslel. To jsem vymyslel já, ale tady Kosimir říká, že to vymyslel on. Ale jinak ten první vymyslel tady Kosimir, on je specialista takovej. Ani jeden ale nemají pravdu, protože jsem to vymyslel já. Takže tady právě probíhá souboj o autorská práva. Ale jenom ještě bych tě opravil, Kubo. My máme už 3. desku v tuhle chvíli. Už 3. desku v tuhle chvíli. Je to splitko, jsou tam 2 kapely, my a kapela Cirgus, kterou tímto zdravíme, mělnická kapela, a každá kapela tam má 5 písniček a mimo jiný je tam i Rebel z VŠP. Což je písnička, kterou jste poslali k nám do Přesně výtahu tak. a se kterou se Přesně zvítězili. tak. Tak se na tu písničku a na ten úspěšný klip 9. kola výtahu pojďme teď podívat. Tady je kapela Braigl. Jak to, že nekouříte? Tenhle dědek žává, pak soudek, kandidát punkovejch her. Studoval vysokou školu punkovou, rozbíval, takže býval za školou. Rodiovod, skoty a kanály, tak ty se mu moc nezdály. Nespíš rád tvorbu chaosu, už páka dostal do nosu. Je to rebel, kandidát punkovejch her. Je to rebel, a tohle je jeho svět. Je to rebel, ale pozor si dej, je slivu pivem. Vyleješ tak, bude zlé, tak bude zlé. Bankový hesla ty zvládá, no future často vyřvává. Kajpy spíš zná všechny polohy, další těr ho zvedne na nohy. Pak ten kandidát je bankovej, si když je zbyl, nevidej. Bankovou večku správně dokončil, když ho děkal, že tě slavnostně vyloučil. Je to rebel, kandidát bankovej je to rebel. A tohle je jeho svět, je to rebel. Ale pozor si dej, je slivu pivek. Vyleješ tak, bude zlé.
Mámo, žvanec. Žer. Tak si to žere? Viděli jste vítězný klip 9. kola výtahu roku 2010 kapelu Braigl a jejich Rebels VŠP. Pánové, já vám předávám tuhletu trofej, doufám, že najde místo někde ve vaší zkušebně, o které už jsme tady mluvili. Pojďme si říct něco málo o tom klipu. Kdo psal scénář třeba? Scénář psal tady Jerry, Život a hlavně Jerry. A ten konec jsem vymyslel já. Koho napadlo točit ve škole a jak bylo těžké domluvit ve škole, že si tam můžete přijít s kamerou a točit tam takovéhle bláznoviny? Napadlo to teda mě, protože jsem napsal ten scénář, beru veškerý kredit, ale ale chci hlavně tímhle pozdravit Tadeáše Marka, který režíroval ten klip a který vlastně sehnal veškeré věci, ať už to byla škola, veškeré propriety, samozřejmě kameru, kameramana a tak dále. A patří mu velký dík za to, že ten klip vůbec vzniknul. Určitě velký dík patří vašim fanouškům, kteří vás svými hlasy poslali do semifinále, tak můžete teďka poděkovat vašim fanouškům, kteří vás sledují právě teď. Já jsem měl připravený takový strašně dlouhý seznam, jak všechny pozdravíme, ale na to by asi nebyl čas, takže pozdravíme jenom některý z nich, co? Tak třeba se umět. Třeba Elišku pozdravíme. Abych hlavně pozdravil všichni, co mají mobily, jako. Hlavně ty lidi, co vlastně posílali ty SMSky. To určitě. No já vám můžu prozradit, že tou nejaktivnější hlasující byla Tereza Podhorná z Prahy, která tímto získává taky roční předplatné časopisu Rock a Pop, jakožto cenu za to, že poslala nejvíce SMSek, takže speciální asi poděkování pro ní. No, já myslím, že teda z Prahy určitě není, to je nějaká taková bláznivá faninka naše z Moravy, tak jako nevím, co tam dělá ta Praha, jako tomu nerozumím vůbec. To netuším, je to informace, kterou jsme od ní získali. Pánové, co vy dosud považujete za svůj největší úspěch muzikantský? Jestli můžu já, my jsme si, teda já hlavně, jsem si vždycky dal takový postupný cíle, jo, nejdřív založit kapelu, povedlo se, potom natáčet desky, výborný máme 2, vlastně 3, jak říkal tady Jerry. A pak další bylo klip, taky je být v televizi, to je teďko. Takže zatím největší pro mě osobně je být v televizi v Očko TV. Tak to nás samozřejmě těší, jestli vy ostatní to taky tak chápete. Určitě. Tak to rozhodl mlčet. Mě řekli v práci, že mám mlčet, tak jim chci udělat radost. Jo. No, tak nemluv. Viděli proč? Tak si řekli, že mám pozdravit Peťu Najmana, tak čau. Tak pánové tady zatím pozdraví všechny své kamarády a faninky. Pánové, co chystáte teďka do budoucna v nejbližší době? Tak hned dneska hrajeme v Ústí v klubu Cirkus s kapelou Totální nasazení, to je úplně nejbližší záležitost. Jinak doufám, když to vyjde, tak na jaře natočíme další desku, i když spíš asi natočíme jenom muziku a jako desku to rozhodně nevydáme, protože v tuhle chvíli už desky nejsou in. Jasně. Kluci, na závěr poslední otázka, kde se vaši fanoušci nebo případní noví fanoušci, které jste dneska získali, můžou dozvědět o vás nějaké informace? Máte stránky? No, měli jsme stránky a pak jsme jako tak nezaplatili. Jerry je nezaplatil. Takže ty si nezaplatil? Já jsem nezaplatil. A pak jsme zjistili, že jsou zbyteční prej. Takže je zrušili, ale myslím si, že právě jsou zbyteční, takže je možnost nás najít samozřejmě třeba na Facebooku, a nebo máme stránky na Benzone, za tím lomítkem napíšete Braigl a najdete nás tam, muziku, fotky. Koncerty taky? Koncerty, nějaký povídání a tak dále. Jo? Ještě zpěvák se hlásí o slovo. Já jsem ještě chtěl pozdravit našeho bývalého basáka Skateyho. Ahoj Míro a mýho syna, ahoj Honcíku. Tak než se nám tady kluci upozdravujou, tak to ukončíme. Tohle byl 9. vítěz výtahu pro rok 2010, kapela Braigl. Ahoj.